Bible, kniha inspirovaná samotným Bohem. Již 2000 let je základním kamenem křesťanství. Pro mnohé se stala ukazatelem morálky. Má ale tato posvátná kniha opravdu výchovný charakter? Miliony lidí hledají v Bibli odpovědi, útěchu a ultimátní pravdu. Pro mnohé se jedná o knihu plnou nekonečné moudrosti a upřímné lásky mezi člověkem a Bohem. Až na to, že Bible je plná porna. Jeremiáš 3:9. Svým lehkovážným smilstvem poskvrnila zem, když cizoložila s kamení a dřevem. Ezechiel 23:20. A vášnivě se oddávala svým záletníkům, jejichž út je jako út oslů a jejich výron jako výron hřebců. Můžeme si také připomenout, že po zničení Sodomy Lot souložil s vlastními dcerami. Kdo je váš taťka? V této knize se objevuje incest, masturbace za použití erotických pomůcek, naturalistické výjevy ejakulace. Bibli můžeme považovat za plnohodnotnou literární pornografii. Písmo svaté je pro nás nekonečnou inspirací. Pro katolické kněží je Bible každodenní součástí života. Není pro ně tato literatura škodlivá, ba dokonce nebezpečná? Představy vyvolané četbou pornografie způsobují vzrušení doprovázené přirozeným sexuálním reflexem, v případě mužů erekcí. Se čtením pornografie sexuální napětí v těle stoupá a stejně tak i touha po uspokojení potřeb. Římskokatoličtí kněží dodržují přísný celibát a masturbace je pro ně hříchem. Kněz po přečtení pornobible zkrátka nemá možnost, jak uvolnit své sexuální napětí. Bible je jako domina. Úmyslně člověka rajcuje, ale zároveň mu zakazuje na sebe sahat. Kněží se mohou buď modlit, dokud erekce neopadne, nebo hledat nějaké alternativní řešení. Jak pravil Ježíš, toto jest moje tělo. Bible pedofilii výslovně nezakazuje. Naopak dětem doslova nařizuje, aby byli kněžím po vůli. Deuteronomium 17:12. Kdo bude jednat opovážlivě, že by neposlechl kněze, který tam stojí ve službě Hospodina, tvého Boha, ten zemře. Zdá se, že většina knězů s tímto pokušením bojuje a jejich práce jim pomáhá sexuální frustraci ovládnout. Nebo je to pouze kamufláž? Během bohoslužby pijí alkohol, který zvyšuje chuť na sex. Plápolající svíce zajišťují tu správnou romantickou atmosféru. Před sebou mají otevřenou Bibli s nebezpečným pornoúčinkem. Kněží mají spodní část těla při bohoslužbě zakrytou kazatelským pultem a je zde podezřelá podobnost mezi velikostí kazatelského pultu a velikostí ministranta. Náhoda? Je možné, že se v kazatelském pultu skrývá malé tajemství? Haleluja. Může být zneužívání ministrantů způsobeno samotnou Biblí? Některé indicie naznačují, že ano. Ukazuje se, že mrazivá tajemství jsou všude kolem nás. Bible mění kněze na pedofilní predátory.